všichni jste mi psali, kdy vyjedem s obytňákem. Tak je to tady, od 11. března do 14. března jsem vyjel obytňákem. První den Havličku, Brod, Polná, Šťár nad Sázou, Nové Město na Moravě. Který jsme byli Moravský Krumlov, Mikulov, Baltice a teď jsme v Břeclavi. Máme tady plno nových věcí, Trumpova čepice, ta je stará, čepice Karla Havlíčka, lepší vláda, můj podcast Soriako, všechny ty knížky, které jsme sepsali a tady máme prospekt prevence rakoviny a tady máme taky novou ještě čepici. Takže budeme pokračovat v výjezdech 20. 21. No, potom budou Velikonoce a od dubna jezdíme samozřejmě velice intenzivně. Takže těším se na vás. Přijďte.